Velkou proměnou prošel dvůr velkopavlovické fary, který je nyní volně přístupný široké veřejnosti. Zálibu v něm si najdou zejména děti, pro které tu bylo postaveno nové hřiště plné atraktivních herních prvků. Slavnostní otevření doprovázelo požehnání pomocného brněnského biskupa Pavla Konzbula. A všichni, kdo sem budou přicházet, ať zde nacházejí bratrské společenství a chválí tě za společně prožité radosti. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. My máme v Pavlovicích dnes otevření opravené fary a oranžového hřiště. Během předchozích dvou let tak jsme opravovali kompletně faru, rozvody vody, elektroinstalace, odpady, vyměňovali okna, zateplovali jsme budovu. Díky přispění nadace ČES tak jsme farní dvůr proměnili a zpřístupnili pro veřejnost, která tady může najít takovou zónu pro využívání s dětmi. Vybírali jsme úmyslně herní prvky, které budou přitažlivé pro nejširší jakoby skupinu. To znamená, jedním z nich je bezbariérová trampolína, kterou mohou využívat jak děti, tak dospělé, potom i vozíčkáři. Potom tady máme pro menší děti kolotoč, pro větší děti lezeckou stěnu, masážní stroj pro dospělé a seniory a další takové zázemí. Slavnostní přestřižení pásky oficiálně zahájilo provoz hřiště a odstartovalo příjemné nedělní slavnostní odpoledne. To nabídlo bohaté občerstvení, prohlídku fary a hřiště a zejména příjemnou atmosféru. Tu podpořila také místní křesťanská folková schola, která zde hrála celé odpoledne. Byste nás seznámit s projektem Oranžových hřišť? Tak je to dlouhodobý projekt nadace ČES, kde přispíváme na budování ať už sportovních hřišť, tak právě tady těchto hřišť pro děti. Jsem rád, že jsme mohli přispět částkou 500 000 korun také do Pavlovic a když se spojí finance a úsilí dobrovolníků, tak vznikají takové krásné projekty. Bezbariérovou trampolínu či lezeckou stěnu mohou využít všechny děti z obce. Hřiště je totiž volně přístupné široké veřejnosti. Nezbývá než popřát, aby zde příjemná atmosféra panovala i nadále a nové herní možnosti rozdali ještě spoustu radosti. Tak já bych chtěl popřát novému hřišti, aby ta otevřenost, s jakou bylo otevřeno, tedy že bude přístupno vlastně všem dětem z obce, aby tomuto hřišti vydrželo, tady ta idea. A taky bych chtěl popřát, aby se tady nikomu nestal žádný úraz a aby se to tady postupně ještě zdokonalovalo, aby dokázala obec, farnost jako příjemně spolupracovat, aby to bylo ku prospěchu jako obou.